Dobrý večer. Já vás tady vítám v JazzDocu. Děkuji, že jste přišli. Ahoj. Dneska je takový výjimečný večer, asi z více důvodů. Že? Všichni budou oslavovat? Ano? Ano? Jo! A já mám radost ještě kvůli tomu, že se rekordně nejvíc žen, který se dostalo. No a potom mám radost, že dneska je vlastně křtíme tady nové album Tam v hluboké tmě, Tepe a Září. A já jsem chtěla, aby ten večer byl takový výjimečný, takže bude velmi pestrý a nejdříve první set zahraju tady se svou nejdražší violončelistkou Terezí Kovalovou. Dáme takovou krátkou pauzu, při které si třeba můžete koupit na památku nějaký CDčko, nebo vinyl, nebo tričko, nebo nějakou sprostou kresbu, nebo ilustraci a grafiku a tak dále. Tam mám pak vzadu merch. A potom se tady přizvu kapelu úplně novou, Tepe a Září, s kterou jsem ještě v životě nehrála, bude to naše světová premiéra, takže odehrajeme tady koncert krátký. Tak jo!